Hezký den. Dneska budu odpovídat na dotaz Aničky, která mi před pár dny napsala. Chce poradit o vztahu a poslouchejte, o co se jedná. Možná to bude inspirovat i vás. Milá Deniso, sleduji vás už delší dobu a jsem vděčná za to, co pro nás všechny děláte. Čtu vaše příspěvky, poslouchám videa na YouTube, která mi na mé životní cestě pomáhají asi nejvíc. A vždy, když se mi něco objeví, vracím se k ním a poslouchám znovu. To mě moc těší. Bojuji ale s problémem a stále si s ním nevím rady, přestože ve videích už byl několikrát nakousnut. Řeším své partnerství, potažmo sebe. S partnerem jsme necelé 4 roky. Náš vztah nabral od začátku vysoké otáčky, všechno bylo skvělé. V době největší zamilovanosti byl partner snový. Po nějaké době samozřejmě růžové brýle opadly a vjeli jsme do partnerství s nohama na zemi. Samozřejmě, že rozebrat celý náš vztah, abys tomu kompletně porozuměla, by bylo nadlouho. Ale nejsme spolu přece tak dlouho na to, aby se mezi námi objevovaly takovéhle věci. Mám prostě pocit, že nám vztah pomalu, ale jistě utichá. A nevím, co s tím. Vím, že tvou primární radou je zůstat sama v sobě a pěstovat vlastní spokojenost. A myslím, že pro mě osobně to vyeskalovalo ve chvíli, kdy jsem si nedávno přiznala, že nehledě na partnera, z jehož reakcí soudím, že se ve mně nevyzná, to je možné, přestáváme si rozumět a raději se stahuje a vzdaluje. Prostě nejsem obecně šťastná. Snažím se vzdělávat, uvádět věci do praxe, hledám sama sebe, ale mám pocit, že mi to moc nefunguje. Vždycky, jako bych něčemu na chvíli uvěřila, žila si to a po nějaké době zase sklouznu. Nemůžu najít své koníčky, nic mě nějak extra nenapnuje. Přitom jsem opravdu veselý a akční člověk. Ale nějak jsem se ztratila a nevím, jak tu cestu najít. Mám pocit, že takhle přijdu o sebe i o partnera, se kterým máme opravdu velký potenciál. Budu ti vděčná za jakoukoliv radu. Mám políčeno i na tvůj kurz Láska je tvůj zdroj, ale v jednom kurzu už jsem a s tím si s tím neumím správně pracovat. Kdyby s náhodou můj příběh sdílela na YouTube, budu ráda, když nebudeš uvádět ani mé křestní jméno, a to jsem proto změnila. Sleduji tě i mé kamarádky a není těžké mě v tom poznat. Tak, moc krát děkuji za to, co děláš a přeju ti krásné dny. Takže, rada pro Aničku, a říkám, jméno je změněno, ale ona se v tom pozná. Já moc děkuji za ten e-mail a myslím si, že se v něm totiž pozná nejenom tazatelka, ale i mnoho dalších žen. Jednak, co se týká vztahu, pravděpodobně většina lidí projde po nejenom pár letech, ale třeba už pár měsících něco, čemu se v naší společnosti říká vychladnutí, že už to jakoby není ono a tak dále. Já možná k vývoji vztahu řeknu, že často prvních pár měsíců bývá opravdu jako nádherných, velmi intenzivně, často je to bez hádek a prostě si nádherně rozumíme, jedeme na stejné vlně. A pak je to zhruba mezi 3 až 6 měsíci, přichází takové ty první hádky, první nedorozumění, to, kdy nás ten partner svým chováním nějak zraňuje a my tomu nerozumíme, co se děje, proč něco dělá, proč něco nedělá, proč něco říká, proč něco neříká. A teď tam najednou eskalují často takové ty konflikty a můžou tam přijít slzy, rozepře, stáhnutí se na jedné a na druhé straně. A tohle prochází valná většina vztahů. Některé vztahy se na tom rozpadnou, to se děje zejména, když jsme mladí a říkáme si, je, tak to není ta pravá láska, tak jsme si nějak blbě vybrali, honem jdeme to štěstíčko hledat někam jinam. No ale když už máme nějaké zkušenosti, jsme o něco starší, tak většinou víme, jo, tak ono tohle přichází, pravděpodobně to přijde s kýmkoliv dalším taky. A není to ani tak o nás dvou, jako o nás samotných, protože my v tom vztahu po těch pár měsících začneme být svým způsobem ještě víc sami sebou, nejenom tou nejlepší verzí sebe sama, což se děje v těch prvních měsících, jo, jak tazatelka popsala růžové brýle. Já bych tomu úplně neříkala růžové brýle. Já jsem taková víc pozitivní a já tomu říkám, že my vnímáme tu pravou podstatu daného člověka, jako by tu jeho nebo její esenci, jako kdybychom to cítili, že to je on či ona. Jo? Taky já tomu opravdu říkám ta pravá esence. Většinou ta
zamilovanost nesouvisí s tím, že bychom se špatně dívali na toho člověka. My se na něj díváme tím nejlepším možným pohledem a my vidíme tu jeho nebo její největší krásu, největší potenciál a tím, že se na něj či na ní takhle díváme, tak to zase i aktivujeme. Jo? To znamená, že my toho partnera či partnerku podporujeme, aby oni byli tou nejlepší verzí sebe sama. A právě v těch počátečních fázích vztahu máme tohle nejvíc intenzivně, protože je to nové, protože my jsme naplno přítomní, jsme svěží, pozornost máme jak u sebe, tak u partnera. No ale pak si žijeme dál ty svoje životy a naše pozornost upadá a současně se začnou projevovat i naše takové víc stínové stránky a do vztahu vstupuje to, že my s naším partnerem či partnerkou začneme víc zacházet jako se sebou sama. A to nebývá vždycky dobré, protože máme tendence být sami k sobě například kritičtější. A pokud máme tendenci sami sebe kritizovat, tak je jenom otázka času, kdy budeme kritizovat i partnera či partnerku. Jo? Jak se říká, podle sebe soudím tebe a to, jak k sobě přistupujeme, tak když ten člověk je nám najednou jako blízko, tak my bohužel i stejně kritickým způsobem například se chováme k tomu partnerovi. Z čehož vyplývá, že opravdu jedním z důležitých kroků je podpora lásky k sobě, opravdu laskavý, láskyplný vztah k sobě sama. To se nám vyplatí na všech úrovních, ve vztahu s partnerem, s našimi dětmi a s kýmkoliv dalším, ať už je to rodina nebo přátelé. Takže laskavý, láskyplný vztah, který máme k sobě sama, to znamená k našemu prožívání, máme soucit sami se sebou, nejsme na sebe tvrdí. Jo? A když tohle máme jako takovou základnu života, tak nejenom, že se nesrovnatelně lépe cítíme, ale současně jsme podobným způsobem laskaví, láskyplní, soucitní i k našemu okolí. Proto doporučuji skutečně začít od sebe sama a tou láskou a laskavostí k sobě, což rozhodně nezaměňujte s nějakou sebestředností a egoismem. Je to zkrátka předpoklad pro to, abychom mohli být láskyplní i k dalším bytostem. Ale když jsme k sobě tvrdí, tak můžeme být milí k lidem, kteří jsou nám o něco dál, ale jakmile oni vstoupí do toho našeho vnitřního pole blízkosti, tak my začneme být tvrdí i na ně. Možná už tomu rozumíte, že jo? Že my vlastně k těm nejbližším, nejmilejším býváme nejhnusnější, a to je náš partner, naše děti, protože my je zahrneme do toho našeho pole a podobně zle, jako se někdy chováme sami k sobě, tak se pak můžeme chovat i k ním. Takže ano, například ten kurz, který ta zatelka zmínila, Láska je tvůj zdroj, je velmi dobrý začátek, velmi dobrá platforma pro to, abychom kultivovali láskyplný postoj k sobě sama. A ta zkušenost, o které mluvím, online program Láska je tvůj zdroj s mým živým doprovodem, je skutečně velmi transformační záležitost, kdy se začneme dotýkat hodně hlubokých míst sami v sobě, tak abychom otevírali a léčili a přenastavovali to, co nás v minulosti třeba uzavřelo a my jsme se najednou stali takové tvrdší a opatrnější a tak dále. Takže jsou tam kroky, které vedou k tomu, abychom otevřeli srdce, uvolnili se, bylo nám dobře v životě a byli jsme i v úplně jiné pozici, co se týká vztahu k ostatním. Tak to byla taková ta cesta práce sami na sobě, kterou můžeme podniknout, ať už ve vztahu jsme a nebo nejsme. Když teď mluvím o online programu a zmíním ještě pár dalších, tak vám současně chci říct, že v době, kdy natáčím tohle video, tak my už právě teď nově máme spuštěnou vánoční akci, kdy na všechny naše online programy máme zvýhodněné vánoční ceny. Tak abychom vám usnadnili obdarovávání vašich blízkých, ale třeba právě i obdarování sebe sama. Takže i na Láska je tvůj zdroj, můžete využít speciální vánoční cenu. Podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. Tak to jsem mluvila o vztahu k sobě sama. A teď jak je to v tom vztahu partnerském? Jo? Co můžeme udělat pro to, aby nám to partnerství nevychladlo? Aby nám
sex neopadnul, jo? Aby to, kde byla láska a pozornost, se najednou nezabydlela lhostejnost a třeba i nevraživost, uštěpačnost, vyčítavost. A to, co jsem četla v tom, co píše tazatelka, které říkám Anička, tak to, co jsem četla, co psala Anička, tak tam jsem vnímala i to, kdy ona pozoruje svoji vlastní nespokojenost a jak se to odráží i do vztahu. A tady trošku popíšu, co se děje s mužem, když jeho partnerka je nespokojená. Muže to nesmírně trápí, jo. Každý muž si ze srdce přeje, aby jeho žena byla šťastná, aby měla dobrou náladu, pokud možno pořád. A může mít tendenci si klást za zodpovědnost i to, jak se partnerka cítí. Proto, když jako ženy jsme dlouhodobě smutné nebo vzteklé, frustrované, tak pro toho partnera je to samozřejmě velmi nepříjemná situace, kterou on se v první řadě snaží vyřešit a muž se snaží podat nějaké ty rady, co bychom jako ženy mohli dělat, aby se nám to zlepšilo. Zatímco my často chceme porozumění, já jsem s tebou, já tě vnímám, to je v pořádku, mám tě rád i smutnou, jo. A muž ale často dává ty rady, tak udělej tohle, udělej tamto. Myslí to dobře, dělá to z lásky, ale často i tady najednou vzniká neporozumění. No a když zjistí, že se to nedá vyřešit, protože ta žena často je taková ještě víc naštvaná, říká, no ty mi furtně za mě co radíš, se mi nelíbí, ještě je víc nespokojená, tak ten muž jako druhý krok často pak už jde do ústraní, jo? Že se stáhne, aby vlastně šel z cesty tomu, co je nepříjemné. Pro některé muže je to opravdu, navíc třeba to drnká i na ta dětská zranění. Třeba jejich vlastní maminka byla doma podobným způsobem nespokojená, frustrovaná, vyčítavá, takže se to celé ještě umocňuje. A tak ten muž má tendenci jakoby se stáhnout a rezignovat a vyklidit to pole, což opět zase většinou žena se cítí o to víc osamělá, opuštěná, on tady není, on tu není se mnou, on to se mnou nechce prožívat. No a opravdu může vznikat ještě navýšená frustrace a nedorozumění. A to popisuje takovou poměrně častou dynamiku, kterou mnoho vztahů zná v té či oné formě. Abychom předcházeli těm vztahovým nedorozuměním, tak je velmi důležité pochopit, že v mnoha oblastech jako muži a jako ženy uvažujeme jiným způsobem. A je důležité se to naučit. Naučit se o tom, jak myslí muž, jak myslí žena. Udělat si vlastně i takový překladový slovník. Když ona tohle říká, tak to znamená tududu, jo? A naopak, když on tohle dělá, znamená to tududu. Opravdu nečekejme, že automaticky ten druhý člověk funguje podobným způsobem jako my, protože v mnoha ohledech může něco říkat a něco dělat a má to jiný význam než ten, který my tomu přikládáme. Takže vzdělání o tom, jak fungují muži a ženy, vzdělání o partnerské polaritě, jak udržovat jiskru a šťavnatost a takové to příjemné napětí mezi mužem a ženou. A současně je velmi důležité poznat i souvislosti naší intimity, naší sexuality, protože to je oblast, která často zůstává zanedbaná, kde pak se kupí hodně bolesti, hodně neporozumění, hodně pocitů, osamění, nevnímání, ať už je to na jedné nebo na druhé straně, jo, u žen i u mužů. A přitom tam je snad největší potenciál pro to, abychom zažívali intenzivní radost a intenzivní lásku. V oblasti našeho těla a sexuality je největší potenciál pro radost a lásku. Je to samotný základ naší životní síly, která nás může vyživovat ve všech oblastech našeho života, která podporuje naší tvořivost, chuť do života a znovu opakuju lásku, pocit, že cítíme spoustu lásky, že milujeme sebe, že milujeme svět, že milujeme našeho partnera, naše děti, že milujeme všechny a všechno. A opravdu tyhle pocity, to nejsou myšlenky, to je prožitek. A tenhle prožitek můžeme významným způsobem podpořit skrz naplněnou sexualitu. A naopak, když naše sexualita skomírá, tak i my máme tendenci se uzavírat, máme míň energie,
jsme takový sevřenější, suší, vysušení, protože nemáme tolik té životní šťávy. A proto moc doporučuju, abyste zkoumali a byli věčnými studenty světa sexuality. A pozor, teď nemám na mysli jenom to, že se naučíte nějaké vzrušovací techniky. To je velmi zavádějící pojetí sexuality. Je dobré vědět něco o erotogenních zónách a tak dále, ale taková jednostranná orientace na stimulaci a vzrušení je zpravidla něco, co vás povede v životě k velkému zklamání, protože tenhle typ sexuality není dobrým základem pro dlouhodobý vztah. Pokud chcete, aby vaše sexualita byla zajímavá a šťavnatá nejenom v prvních letech, ale i po 5, 10, 20 letech, tak potřebujete rozšířit ten vějíř porozumění sexuality, že to není jenom o stimulaci a orgazmech a o tom budování vzrušení skrz dotek na klitorisu, na bradavce a tak dále, ale že potřebujeme zažít i takzvanou jinovou část naší sexuality a díky tomu prožijeme tu její vyživující sílu, to, kdy se sexualita stává zdrojem obrovského množství energie a kdy skrze intimní prožitek zažíváme takovou, dalo by se říct, až jako buněčnou výživu a hluboké uvolnění. Nejenom napětí ve smyslu vzrušení, ale uvolnění. A to je něco, čemu v kontextu partnerského milování říkám vědomé milování. A zase dá se to rozložit do praktických kroků, co dělat a nedělat se svým tělem, dechem, dotekem, jak se dotýkat ženy, jak se dotýkat muže, co dělat, co nedělat. A možná budete překvapeni, až začnete tuhle kapitolu zkoumat, že jste spoustu věcí ve svém životě zatím neviděli, protože vám to zkrátka nikdo neukázal a neřekl. My máme, co se týká sexuality, nejenom, že mizerné vzdělání, ale navíc ještě spoustu negativních přesvědčení čerpáme z naší kultury. A proto moc doporučuju, abyste využili ten potenciál, který je v naší sexualitě, potenciál léčit, potenciál uzdravovat a otevírat naše srdce, obrovský potenciál pro zblížení, pro hluboký intimní kontakt, po kterém všichni tak toužíme. Obrovský potenciál pro příliv energie, životní síly, posílení našeho zdraví, fyzického, psychického. Tak to vše je v takovém zdravém přístupu k vlastnímu tělu a sexualitě, kterou, když začneme bez nadsázky, bych mohla říct, studovat a praktikovat, protože i to je záležitost praxe, že se učíme s naším tělem zacházet nějakým novým způsobem. A je to jako s hudebním nástrojem, když se vezmeme do ruky flétnu a nikdy jsme ji nedrželi, tak do toho párkrát pískneme, no vydá to nějaký tóny, OK, hrajem, jo. Ale když začneme trénovat, budeme studovat noty, a budeme trénovat ten prstoklad a věnujeme tomu určitou praxi, tak po nějaké době začneme hrát nejenom tóny, ale písničky. A pak jsou to skladby a když do toho navíc ještě dáme cit, tak to nebude jenom technicky dobře provedená skladba, ale bude to něco, co se ostatních začne dotýkat v jejich srdci. A stejně tak je to s naším tělem. Když si řekneme, jo, tak sex, to je takovej přirozený půd, to tak nějak asi všichni jako umíme, když to na nás přijde, tak je to jako když pískáme ty tóny, jo? Prostě to vydá nějaký zvuk, hraje to, ale krásný to není. A pak začneme trošku studovat, už jsou z toho písničky a můžou z toho být i nádherné skladby a může to být i něco, co se hluboce dotýká našich srdcí a vnáší světlo do všech oblastí našeho života. Tak to bych nám všem moc přála, aby bylo v naší společnosti a na celém světě tím každodenním chlebem. A i proto, dá se říct, jsem zasvětila ten svůj život tomu, že lidi vzdělávám o sexualitě, intimitě a vztazích, protože vnímám, že to je tak důležitá oblast, kde buď to prožíváme štěstí, které se přelévá do dalších oblastí našeho života, anebo naopak frustraci a i ta se pak bohužel odráží na našem zdraví, odráží se to i v naší práci třeba a tak dále.
Tak. A to já se vždycky úplně rozvášním, když o tom mluvím, protože to opravdu považuji za nesmírně důležité téma, které má moc transformovat naší společnost, nejenom ty individuální životy, ale když jsme spokojení a šťastní ve svém těle, když jsme spokojení pak i ve svém vztahu a ve své rodině, tak vytváříme úplně jinou společnost. A pokud vás to, co říkám, oslovuje, tak neváhejte, běžte prozkoumat, co teď máme pro vás v nabídce. Jak už jsem zmiňovala, máme nově nasazené vánoční akce na naše online programy. Je tam například i oblíbený kurz Tajemství šťastného vztahu, který je zlevněný na téměř polovinu, kde se věnujeme velmi jak tomu každodennímu partnerskému životu, tak stránce intimity a sexuality a vědomému milování. Najdete tam program Jak uspokojit ženu, abyste se dozvěděli, co s ní máte dělat. A řeknu pozor, nejenom sexuálně, ale i v každodenním životě, protože pro ženy je sex a každodennost propojené a když nejsou radostné v tom každodenním kontaktu, tak se nedokážou pořádně ani otevřít v posteli. Takže je to velmi komplexní pohled na ženu a na její sexualitu, nejenom návod na vzrušování, i když ten je tam taky. Pak tam najdete program, jak se otevřít do vztahu, který je určený ženám, které si touží přitáhnout toho správného partnera, a zaměřuju se v něm hlavně na to, jak se nastavit sama v sobě, tak abyste si přitáhli toho dobrého muže do života. Jo? Není to ani tak o strategiích, jako co byste měli říct na prvním rande, anebo co napsat do seznamky, ale jak se nastavit v sobě, tak abyste byli otevřené pro vztah. Protože i to, jak jsme vyladěné, je buď to uzavřenost, ne, nikoho nechci, běž pryč, anebo otevřenost, ale vy nechcete být otevřené pro všechny, ale pro toho pravého. Takže o tom je ten program, jak se otevřít do vztahu. A je tam taky jedna čerstvá novinka, online program Jak žít své sny, který započneme 1.1.2021, ale už to do něj můžete vstupovat a doporučuji, abyste do něj vstoupili co nejdřív, protože je, jak už jsem taky zmínila, i jako ostatní programy za zvýhodněnou cenu a ta cena se bude zvedat. Takže čím jste rychlejší, tím lepší cenu si chytíte. Je to 4týdenní cesta, kde vás budu učit takovou tu alchymii toho, jak vytvářet život svých snů, což v praxi znamená, jak vůbec teda přijít na to, co skutečně chci, co mi skutečně přináší radost, co je to moje a nejenom nějaký přání, které pro mě měli rodiče, společnost a tak dále, jak se říká, no, super kariéra, dům, rodina, no a furt nejsem šťastná. Jo? Takže jak přijít na to ze srdce, co je to vaše a jak transformovat vnitřní přesvědčení, které vám brání v tom naplnění toho, co máte, protože vy můžete mít nějakou touhu, ale do toho váš vnitřní hlas říká, na to nemáš, nejseš dost dobrá, anebo, jo, jak se říká, ty pozitivní afirmace, stoupnu si před zrcadlo, jsem krásná, jenže tam je pak takový ten vnitřní hlásek a ten říká, podívej se na to svý břicho, a ten zadek, jo. A tahle emoční část má mnohem větší sílu, než ta rozumová, která to chce jako nahrnout, že takhle to uděláme. Takže my potřebujeme pracovat i tady s tou vnitřní emoční částí, aby vás pustila k naplnění vašich snů. No a ty další kroky pak už jsou o tom, jak se nastavit tak, abyste ve svém životě začali vidět, mít a prožívat to, po čem toužíte. Takže o tom všem je program Jak žít své sny, který budeme procházet v interaktivní formě, protože jeho součástí je i facebooková skupina, uzavřená pro členy toho programu, kde já budu odpovídat na vaše otázky, kde budu aktuálně vstupovat podle toho, co se děje ve skupině, kde vás budu zvát i k interakci. Takže získáte mnohem, mnohem víc, než kdybyste ten program procházeli o samotě. To, že tvoříme společně, tak vytváří obrovskou synergii v té skupině a načasovala jsem to na začátek roku, protože nový rok je dobou nových začátků, rozjezdů, tak abychom ho nastavili co nejlepším možným způsobem. Tohle všechno můžete víc prozkoumat na mém webu denisapalečková.cz a chci vás inspirovat k tomu, abyste se hlásili, abyste nakupovali, protože teďka můžete
ušetřit, můžete využít vánoční akci, můžete obdarovat sami sebe i svoje blízké. Budu ráda, když tohle video budete i sdílet mezi vaše přátele a přeju vám krásný adventní čas a těším se zase na viděnou.